Dobrý den. Dnes se budeme zabývat tímto zařízením BRG MK27. Takže to bude taková rychlostka, předpokládám. Mám k němu i trafíčko stejné značky. Zapečetěný, zaplombovaný. Takový okřápaný trošku. A hlavně, že má to takovou zmenšeninu té klasické zástačky. Ale leze z toho 9 V. West Germany, to je jako to Maďarsko, jo? West Germany. Dobře. BRG, to znamená, jak se to jmenuje to město? Budapešský radiotechnický závod, takže je to zkratka, není to brk, jakože někdo brknul a vymyslel název. Magnetofon kasetový. Kazeťák pro kosmonauty, aby si mohli já i na Marsu pouštět maďarský black metal. Tady to má zaměřovací kříž, abyste se trefili. Trafuje v zásuvce. Ne 9 V, to jsem kecal. To je takový. Vidíme, že nám to bručí hezky. A jinak to neumí nic. To je jako veškerá funkce tohoto zařízení. Reaguje to na ovládání hlasitosti. Ale mně by se i docela líbilo, kdyby to hrálo normálně. To se divím, že se ta mechanika netočí. To většinou funguje a i když je to v jakýmkoliv stavu, tak mechanika vždycky funguje. Tady ta maďarská. To už musí být hodně nějaký vážně porouchaný. Tady nám vylezlo takovýhle mrdlo, hezky plastový. Prý to bývalo i hliníkový. Dřív došel hliník, vyráběli moc setrvačníků, tak jim došel hliník asi. Rozděláme to a budeme vědět víc. Kryt na baterie nejde odělat, jde odělat. Tady to vypadalo celkem zachovalé. 5 článků, ale není tam to. Žádný šroubek. Tady jsou jenom 2 šroubky v celém kazeťáku. No fakt je on 2 šroubky. To je divný. Co to je? Přepínač, nahrávání, záznam, přehrávání a takový ty věci. Ale je tu řemínek ještě. Kulatý řemínek jako vždycky. Hliníkový setrvačník jako vždycky. Nevidím tu nic znepokojivého.
Jo, tady ten potenciometr i má možná náhradní. Vypadá to pěkně. Změříme si, co nám leze ze zdroja. Tady vidím ten usměrňovač na desce, tak si to přepneme na střídavý. Jo, máme těch 12 V. Takže to vypadá, že to je v pořádku. Dva volty na kondenzátoru. A na druhým je kolik? Taky 2 V. Já si myslím, že na 2 V by to asi chodit nemělo. A když to zapnu? Když to zapnu, tak je tam ještě míň. To je tam něco ve zkratu, nebo ten stabilizátor je nějaký vadný. Kde je ten integrač? Nevidím integrač. Prý je tam někde integrač, ale nevidím ho nikde. Jo, tady pod tím svitkem. A hezký. Dávali si do toho motorky od Stradley Matsushity. 79. rok. To je dobrý v těch maďarských mechanikách. Teda v těch maďarských motorcích tam odcházel kondenzátor. Diody. 0000. A nic se nenabíjí. Že by to mělo zkratlý diody. Zas takový. Zkratlý tady ty dvě diody. Trendák. Ten je taky úplně hotový. A teď budu muset něco z toho vypájet, aby věděl. Takže to spolu všechno je spolu propojený. Tak já nevím, co je vyskratlo. Asi ty diody odpojím, abych věděl. Furt je zkratlá. Co se tomu stalo, ježišmarja Jovoze? Znám zkratlý diody. A ten trňák? No, ten je taky furt zkratlý. Tak, polež, chuligáne. AC187. Tungsram.
Tak ten tutově nemám. Jak to bylo? Jak to bylo, když nás to učili? Jo. Takže stáčník. Máme venku. Řemínky vydržou do nekonečna. Všechno vypadá hezky. Tady ty gumy taky vydržou do nekonečna. Tady má motorek regulátor takhle venku. Tam půjde hezky nastavit aspoň. Pad na druhé straně je mat, ne? Na druhé straně je taky pad. Nevím, co to znamená maďarsky. Asi zmáčkni to, vole. To byla zase sprostá lež a dezinformace ode mě, že nemám náhradní tranzistor, mám náhradní. AC187 káčko, nevím, co znamená to káčko. Možná, že je to v tom hranatým šulínku strčený. To mi kdysi jeden dobrý člověk poslal germaniový tranzistory, protože jsem spravoval nějaký zesilovač, nebo co to bylo, už si to nepamatuju. Možná A5. Tam byl asi germaniový zesilovač. Bylo to tam nějaký upálený nebo co? Tak mi poslal pár tranzistorů a toto je fakt z páru, to bylo spárovaný, aby to bylo do zesilovača správně to. Aby to spolu hezky spolupracovalo, ty dva tranzistory. Tak. Akorát tady to budu muset rozmítovat a pak to přišroubovat. Diody mám taky už náhradní, vybraný. No. Vlastně konformismus. Ten akademismus, jak jsem o tom mluvil, požaduje vlastně jakousi, je to konzervativní hodně. Takové svázané, jako vážnost, serióznost. Kurva, chce to myšlenky, nechce to vážnost, serióznost. Vážnost, serióznost, si dělejte maloměšťáci mezi maloměšťákama. Praha hodně hledí na tvář, no, na masku, víc než Brno. V tom ty Pražáci jsou ještě horší než Brňáci, že hledí prostě, nestratit tu tvář. Usměrňovač máme opravené. No, než to vyzkouším, to by to chtělo. To. Chtělo by to změřit, kolik to žere ampér. Abych to zase neodpráskl hned. Zapneme zdroj. To bude trochu obtížný. Nic. Že to mám blbě zastrčený zase. No jasně, jak jinak. Tak znovu. Všechno nám běží, žere to něco přes 100 mA. To je docela dost, ale není to nic strašného, jakože. Nevím. Ale nehraje to. Šumí to a nehraje to. Kdo ví, co to s tou kazetou dělá?
Kazeta stojí. Nevím proč. Proč stojí kazeta, však pauzu to nemá ani. Ne. mAh. Ty diody jsou... Ne, ten tranzistor je nějaký 1 ampérový. Ten by to mohl vydržet. Už to hraje. No. Dobrý, do 1 ampéru to má daleko. Zkusím to na ten zdroj originální. A jede to. Trošku to kolísá, ještě mechaniko budu muset udělat údržbu jí, ale jinak je to hotový. Namažem si ložisko a bude nám dobře. Tady je ten číp, jak se to jmenuje, TBA něco. Má to 2 W výkon při 12 V. To není úplně slabý, jako slaboučkej čajíček. Mohlo by to hrát hezky. Podíváme se na kladku. Ale na repráku je 1 W napsaný. Tak japonský reprák. Půlka přístrojů japonská normálně. Takový míchanice. To je jak u té Tesly. No. Tesla vyráběla, nebo my jsme tady v Československu vyráběli všechno od špendlíku po lokomotivu, ale v rámci RVHP jsme museli používat i zahraniční výrobky. Nejlíbě to vidět na těch zafírech a diamantech. To je taková splácanina na všech možných středoevropských součástek a modulů. Jak to tady je u toto? Kladka je taky pěkná ještě. Já to jenom vošmirgluju v ruce. Seru na to. A nevím, od kdy Japonsko je v RVHP. Tě. A i kondenzátory jsou tady japonský dokonce. Rubicon. Ono to Japonsko asi fakt bylo v RVHP. Tady ten už je takový horší. Tenhle taky. Ještě fungujou, ale už... Už bych chtěl asi vyměnit pro jistotu.
Tenhle už taky začíná odcházet. To je ty axiály. Jeden mikro. Preventivně vyměnit. Takže jeden mikrofarad. Co se dozvíme z multivyzkoušeča? SR 14 ohmů. To už je větší SR, už to začíná. A větší kapacita. Už začíná odcházet chlapeček. Tak ho vyměníme. Bohužel máme jenom tady ty čínský sráče. Nebo ano, čínský sráče jenom. Já mám i... Ještě tady mám Nippony. Tak tam mám Nippony. Budu tam dávat čínský sráče. Pro srovnání vyzkoušíme i Nippona. To mám rád, že to je vždycky takový oblepený. Ten má jenom 1,3 SR. To znamená, že je v pořádku. No a je to. Myslím si, že dobrý, dobrý. Hezky se to vymotává. Je to studený. Je taky všechno studený. Ještě nastavím rychlost, ale musím to nechat zahřát. Musí se to zahřát. Proč? Aby tě to mohlo zabít. Je to hrozně rychlý. Ten řemínek jsem neměnil teda, no. Nemám kulatý řemínek, nevím, jestli se dá koupit. Z toho mají na AME. Dobrý, trošku to kolísá, no. Ale... Není to referenční magnetofon, tak si myslím, že to nevadí. Schválně se podívám na internet. Jestli tam mají tady ten řemínek. Protože oni tam nějaký kulatý řemínky mají. Tak dejme tomu, když trošku uberem, tak 88. Průměr 88, možná aj míň. A průřez 1,3. Jinak k přístroji jsem přišel tak, že jsem ho dostal. Prostě dostal, no, někdo dostane AIDS a já dostanu brk, no. Takový hrozný věci se dějou dneska. Takže hledáme 87. Čtvrtový, plochý.
No nemají, už jsme na 90 a furt jsou čtvrcový. Ještě jsem nenarazil ani na jeden kulatý. Tak to jich asi tolik nemají, těch kulatých. Takže my tam nemáme co dát? A čtvrtový je 2 mm. Nebo 1,5. Tady tenhle bych tam asi dal, pokud bych tam dával čtvercový. Tady je kulatý, ale 85. Možná by to šlo, trošku by byl našponovaný. Třeba je to zrovna on. Já to taky nezměřím úplně přesně. Takže mají ho. Tak přístroj jsem poskládal, tak si pojďme pustit ho, ať víme, jak hraje. Já jsem na to moc zvědavý. To je to takový nejasný, ty tlačítka. Tady jsou šipky doleva, tady doprava a tady nahoru, tady dolů. Zajímavý. Jo, to je stopka. Jsem měl vyměnit ten hřebínek, ale jinak to má pěkný zvuk, já si myslím, že je slušný. Kde bylo to? Mně se to plete. Ten zvuk mě příjemně překvapil. Já jsem zvyklý z těch japonských chrastítek, že to má takový plochý zvuk, takový o ničem. Nahrávky sračkovitý. To jsem nikdy nepochopil, k čemu to vlastně je určený. Nemá to kvalitní zvuk nahrávky ani ničeho. Zvuk to vyzařuje do vrchu. Když to postavíte, tak to je z hůru nohama ty nápisy. Ale tohle hraje pěkně, ještě vyzkoušíme. Nebo můžem udělat porovnání s tím japonským krámem. Když jsme u toho. Napřed tady ten budapešský.
Myslím si, že jednoznačně bude Pištická pomazánka to vyhrála. Ještě vyzkoušíme nahrávání. Tady provedeme tady tímhle. Kde to má? Jo, tady to má ten. Nemám původní mikrofon, tak použijeme tady tenhle. Je to profesionální mikrofon, takže to tím snad nic nepokazím. Počítadlo to nemá. Zkouška nahrávání na magnetofonu Budapešského radiotechnického závodu. Jsou rád, že konečně mám taky svou MK27. Nikdy jsem ho neměl. Všichni ho samozřejmě měli za mladá, ale já jsem ho neměl, protože já jsem v té době ještě neexistoval a když neexistujete, tak se blbě kupuje kazeťák. Si to vyzkoušejte. Zkuste si to. Jo. Co dělám? Pustit to musím napřed. Už to nepřevíjí. Dej to převíjelo. Jo. Zkouška nahrávání na magnetofonu Budapešského radiotechnického závodu. Jsou rád, že konečně mám taky svou MK27. Nikdy jsem ho neměl. Všichni ho samozřejmě měli za mladá, ale já jsem ho neměl, protože já jsem v té době ještě neexistoval. Tyjo, nahrávka je taky úplně v pohodě. To je super, tyjo, super. Rovnou vyzkoušíme i tady. Aby to bylo spravedlivý, tak taky tím externím mikrofonem, i když to má zabudovaný. Zkouška nahrávání na magnetofonu Panasonic z Matsushitových radiozávodů Japonsko. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, nazdar. Matsushitových radiozávodů Japonsko. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, nazdar. No, takže jednoznačně líp je na tom BRG. Japonec má sice mikrofon a počítadlo, co je to platný, když to šumí, je to takový zastřený, takový. Nemá to výšky, nemá to hloubky, nic, je to takový prostě lacinej krám. Hm.